HK 100 máme hlášen požár na obchvatu České Skalice. Můžete vyjet na místo události? HK 100 teď jsem rozuměl, jedeme na místo události, přijem. Jedem! MA241 CPHK 100 je výjezd! Silnice a železnice, takže je to mezi křižovatkou Spitá a nad Jezdem u Hosokombinátu příjem. Ale jaký velitel dopředu, co chtěl? Kde je Petr? Kde je Petr? Kde je Petr? Peťo, pojď dopředu! BNA 131 a BNA 36, ale závisli jste to všechno? Skalice, je to na křížení obchvatu a železnice a ve vašem směru to bude mezi nadjezdem u Hosokombinátu a křižovatkou. Tam je výjezd, co to je do Havlíky? A je tam navigovat. Ale vzadu jsou ohnutý schůdky. To otevřem jenom domů, ne? No ne, on je ohnutý. Omezte se prosím komunikaci na kanálu Matra, protože máme letní pojmár v Roumově, tak komunikujte pouze přes analog na Dobrošově. Opakuji od zásahu komunikace na analogu na převaděči do příjem. BNA 775 z DPHK 100, jedete do Brumova, ulice Alšova, číslo popisné 83, hoří tam výšková budova, třetí patro, příjem. Podle mě daný do toho, jak je vidět.
Vládočka přijde za spolu, co znamená? Tak nic, vypni majáky. Do čeho, vole? Aby tady jsme řekli, že